Za zmienku určite stojí napríklad hovorca bývalého prezidenta Zemana Jiří Ovčáček. Aby si to ujasnil, pije alkohol? To je zajímavá otázka, aby ano. Jsem já prezident? Ne, já se vás ptám. Pije prezident alkohol? To je zajímavá otázka a na to mám odpovědět ano nebo ne, nebo chcete vidět co přesně. Toto je výraz človeka, ktorý neverí, že to Jiří myslí vážne. Si predstavte, že prídete do potravín, spýtate sa predavača, máte rohlíky? A on vám povie, to je zaujímavá otázka, a vy pečete rohlíky? Odpoviede áno, nebo ne, nebo chcete vedieť, aké druhy presne máme.